Jej, máš tam nějaký kamarády? Jo lidi, je to tady, ano, o těch věcech jsem mluvil, máme tady Snickersky. Čusy, já jsem tady další videjka a dneska tady je další videjko z Lucky Bloku a dneska je tady se mnou Simon. Koko! Ježiši Krista! Já jsem si říkal, co sakra udělá, on se vždycky schová, když prostě máme točit něco, tak si vždycky schová někde prostě a říkám si, hej, tak co vás udělat dneska. Ale no. Víš prečo? No? Lebo jsem frajer. Ježiši Kriste! No lidi, dneska tady mám další Lucky Bloky společně se Simonem, dneska máme takovýhle Lucky Bloky a v podstatě ani nevím, jak bych je pojmenoval, no nicméně víme, že tam bude spousta různých šílených zbraní, takže se určitě můžete těšit na šílený zbraně a i šílený itemy, takže se máte rozhodně na co těšit. Nicméně, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když to třeba jen 1000 lajků pro další Lucky Bloky, bylo by to vážně skvělé a jen taková informačka, o víkendu můžete čekat takový halloweenský Lucky Bloky speciálnější, wow. Takže bude to vážně pecka, je! Yeah. Wow. Jdeme se do toho vrhnout, hele, jdeme na to. Ty jsi chtěl teda modrou. Ano. Tak jo, tak jdeme na to. 3, 2, 1 a jde na to. Wow. Ok, teď teda, no, kam ty jedeš nějak rychle, ne? Počkej, já mám party knife. Unlucky villager. Kámo, to se mi nelíbí. Wow. Máš Unlucky Villagera tam? Ano, ano, jo, počkej. Ale... jo, dobrý, keep inventory máme nastavené. Co tam máš? Ne, už nic. Už pohodě, už jsem zabil Gasta za skeletonovou hlavu. Lucky Villager, ahoj, vy vidíte kamaráti. Nic to nespadlo, zajímavé. Taky z toho nic nespadlo, kámo, nevím, proč mi z toho nic nepadá. Nevím, ani mě nic nepadlo teraz. Bys to laglo? Dobře, mám... Aj mi, ne? Proč z toho nic nepadá? Jaj! Jsi se prej. Sedla, že nic nepadá, no tak... No prej, lol creeper, no, tak skvělé, no. Úžasné. Ale já tu mám Defendera Steven. Pozri, to je Stevie. Stevie? Ano, Stewie. Aha, a jde. Oh. Zajímavá věc. To lapis, těším se to. Jde. Luck. Oh, dobrý. Ne, tak tohle se mi nelíbí. Ani mě? Nie. Nic z toho nepadlo? Já to dalo mimo mapy, ale já se prekopím. Tak. A jsem divný. Späť. A. Dobré. Vítaj späť. Ty jdeš jako závod, mám pocit. No dobrý, to je tohleto. Ale docela zváží, že z toho nic nepadá, my jsme tam viděli... Proč to nepadá? Nevím, mě to asi má padnout. Prostě ty to? Tady mám třeba lightning, to je jedna speciální věc, jo. Ale prostě já se divím, že z toho nic jako skoro takhle nepadá, protože... Vidíte to? To je divný. Já jsem hodil do Wishing Wellu něco. Mám pocit, že zažíváme riadný lak právě teraz. Ajaj. Nezažíváme? Běž pryč. Co máš? No, o tom jsem mluvil, tohoto, že by nám mělo padat, ale mě teda nic nepadá vůbec. Proč to by to padá? To je skvělé. Aj. Zabij ho. To teda zabijem. Moje veci, mám tam veci. Sice ma zabil Grim, ale mám tam jeho veci. Ani tam neskúšaj ísť. Ja som tam nebyl. To teda dúfam, že si tam nebol. Ja mám checkpoint. Počkaj ty checkpoint. Keď tam nebude, tak dostaneš bombu. Dostanu bombu? Áno. Ty hajzol. Ale poď sem, ale rýchlo. Nazdar. Príď. Jaj. A je teda jako fakt blbý, že jako furt nedostávám ty jako nějaký... Proč to nic nedostanu? To je teda fakt blbý. Čo tam bylo, mi povedz. WTF? Nic tady nebylo, prosím tě. Já se pýtam, čo tam bylo? Nic tam nebylo, prosím tě. Vůbec nic tam nebylo. Co bys chtěl? Aha, takže nic. Nic, no. Takže dneska se budeme takto rozprávat. Kamarád. Ano, však my jsme kamaráti, že, hej? Právě si skončil. O, to beru. O, to beru. Když ty budeš mít na 100% lepší sword a to je jedno. Dobré. No, jak to říct, prostě byly tam celkem jako dost blbý věci, tak to řeknu. Takže blbé věci, aha, takže pánko, já si prosím tě blbé věci, já jich strašně moc chcem.
Jo, tak já tě pak dám, jo? Dobré, tak. Lucky Tower. Lucky Tower? To je podle mě 70% šance na to, že ti nepadne nič. A proč se nespavlo nic? Nevím. WTF, checkpoint. Lidi, pokud ten, ten race bude nějaký extra rychlej. Wow, díky. Aha. Ne, já jsem úplně na začátku, jdu si dělat změnil graci. Tak daj si port, ale daj mi za to věci. No, no, na, tak. To je ono, no. Počkej, toto si bereme naspět. Teď, paruky to, nesmí vědět, že to nebylo ono. To mi stačí, krát, vlastně pohodě. Jo, konečně mám jednu věc. No a teda ta věc mi bude k ničemu, protože to je Rainbow ten. Nie! Co tam máš? Aha, ty tam máš kamaráta. No, ale toto je velký hajzel. Tak ho zabij. On píše, že no diamond gear for you, lol, the defender. No, okej. Okay. Takže takto. Aha, ale jak se já se z něho dostajem? Zabij ho. A už, ale tak já mám sword, který mu berá po 50, já jsem mu dal několik rán a... A nic. Ale čau! Jej, tvůj kamarád! Už není. Unlucky villager, já i to bude zase úplně nic, tam, no jasně, tam nic z toho nedostanu, klasika. Zase nic, wow, já prostě nechápu, proč z toho nic nepadá, lidi, jestli pokud jakoby tady stále z toho nebudeme dostávat věci, na konci tohohle runu si dáme teda asi, já nevím, třeba 50 lucky bloků ještě, protože to fakt je docela dost rychlý. A jako prostě ještě si otevřeme nějaký lucky bloky, protože sorry, ale jako z toho skoro nic nedostáváme, WTF. A mělo by tady padat, já nechápu, jestli nějak blbě jako nastavený. Teleskop, to nechci. Já jsem dostal druhou zajímavou věc. Co jsi dostal? Chaos Multitool. Chaos Multitool? Hej, ale nerobí to bylo jako vlastně nic zajímavé, si myslím. Proč jsi dostal všechny věci super a já vůbec nic? Nevím, dostal jsem svou hlavu, to je super. Dám si ji na hlavu. No to je fakt jako krásné. Chceš moju hlavu, já ti dám jako darček. Ne, to je dobrý jako. V pohodě? Ne, jako prežiješ bez toho, hej? V pohodě, přežiju, no. To je pohoda, ale nemusíš mi nic dávat. Ale jako keby seš druhu, tak mám dvě už. Ne, to je dobrý. Ne. A nevím, co můžu dělat s tím lightningem, vůbec asi nic, co? A ty jsi už jako hore? Jo, ty jsi už jen? Já už jsem u lodi. Aha. Tak no. Já se to trošku urychlím. Já jsem tady spawn point. Přiči, vyndali se ze fell out of the... Asi jo. Ty tady, hej! Ale čau. Povedz mi, že jsem mal ender pearl. Že jsem si to... Oh. Já jsem si to tu mal a maličko jsem si to tu spríjemnil. Ajaj. Prečo teraz... Tyto svinstva tu lezu teraz, hej? Proč jsem se spavnul tady? Nevím, daj si port. A daj sem spawn point. Já jsem si dal? Tady. Lidi, tady ta mapa je nějaká rozbugovaná, nebo já nevím. Ale vyhrál jsem. Ty jsi to už dal? Ano. To si děláš legraci ze mě, ne? Pozri se okolo lucky blokou potom, hej. Počkej, zap ho! Simon, zabij ho! Ale však já mám sword, který mu ubírat po 50 a jakože jdem po něm. Já... Díky no. Však jsi mi prešel do úsměvu. Ne, ty jsi mi zabil. Ne, ty jsi mi prešel do úsměvu. Dobré, já jdu nahoru, prostě já to jinak nedám, hej. Dobře, otevřu tady toto, tohleto, no a ty jsi tu jeden vynechal, aha, to ještě je hore, tak to potom je. Já jako nechápu, já fakt z těch lucky bloků, co jsem prostě dostal, tak jsem z toho, jo, jsme na konci, no skvělý. Aha, jeden jsi tam ještě nechal, kebyže moc chceš. No, jako, každá má to stejně, hele, press button, dobrý, dáme button, pojď za mnou. Dobré. Protože sorry, my jsme z toho fakt vůbec nic nedostali, takže my si uděláme jako jednoduchou věc. A to, že si dáme fakt jako game mode jedničku, oba dva, nebo já ti dám ty lucky bloky. Aha. A dáme si, no, teď koukám, že jsou dva různý building. Já mám technicky a všechno, co potřebujem. Já koukám, že to s tou hlavou, no já vůbec nic nemám právě, protože to je total digital. Hele, nevři, hele, já si vezmu si 64 lucky bloků a to by dám polovinu, jo? Počkej, dobré, okej, už rozumím. No, dobré, takže máme každý ještě 32 lucky bloků a musíme to nějak prostě zdolat, musíme z toho dostat nějaký, no To by šlo. Z prvního bloku dostanu nějaký ten chaos multitool. No, ale ten je nezajímavý, podle mě. Je, moje hlava. Ne, je nezajímavý, to má nezajímat, těž.
Ale zajímá, určitě ano. Super. Co máš? Super Lucky Villager. Ukáž, co má, co tam má. Nic nemá. Ne! Ty hajzlát! Co? Jako zabil penet. Jaj. Jaj. Počuhaj, tak to je halus. Počkej, aha. Tak. Portu se za tebou, čau. Ale to je celkom vtipné. Jak jste měl na sobě tu kočku, nebo co to bylo? No veď hej, lebo že Creeper se bojí predsa ocelota. No jasně, no. To je bomba, to se mi lubí. Tak, a taky Squid, okej. Okay. No hele, 25 jich ještě mám. Pozor. Ajajaj, TNTčka. No skvělé, Simon, to je naše ta PvP arena, jo, by the way. Chceš podat, že byla to naše PvP arena. No, byla, no. To máš pravdu. Tak, tobě padni dolů, díky. To nepotřebujem. Co máš, kým přijde Vendali? Už zase? Mhm. Ty máš hrozný štěstí dneska. Ale kdeže. Počkej, keď si koupím luk, dáš mi toto, dáš mi jeden šíp. Já nemám ani šíp. A já jsem ho někde nehal, to. Ha, to je špatný. This beacon from... Jej, máš tam nějaký kamarády. Jo lidi, je to tady. Ano, o těch věcech jsem mluvil. Máme tady snickersky. Já jsem snickersky dostal už. Tak si děláš legraci, sakra. Lidi, takže já co si myslím, Simon, co si myslíš, můžeme tyhle ty lucky bloky pojmenovat jako snickers lucky bloky? Jsou to snickers bloky? Jsou to snickers bloky. Prostě máme snickers lucky bloky a prostě čus. Ale čau. Jaj, hele, toto vezmu. To se ti bude líbit. Na 100%. Ale chtěl bych ještě nějaký ten sword. Zelená snickerska. Ty máš zelenou snickersku? Ano. Ukáž, jak vypadá, jak je velká. Neuvěříš, ale je zelená. Wow. Počkej, oproti normále, hej? Tak. A tak jo, dobrá snickerska, že jo, pohodka. Lidi, napište do komentářů, jestli máte rádi snickersku. Já moc ne, popravdě. Počkej, co to... Je tady nějaký blok, který je neviditelný? Aj. Nie. What the fuck? Počkej, jdem se zabít a... No to nechápu, okej. Okay. To beru. Aha. Ale nevím, kam to mám teda na sebe dát. Počkej. Ty jsi mi sebral ten... Ne, ty jsi mi nesebral, sorry. Ne, já ti nic neberám. Já jsem tě chtěl obvinit, víš? Jasně, pohodě, však já jsem zvyknutý. Co to je? To je něco novýho. Lightning chestplate? Kolik... Wow, docela dost mi to dá. Lightning. To je dobrý, to si nechám na sobě. To já si prosím, co také. To taky beru. Bože, zase! To nebudu říkat Simonovi ani co mám. No dobrý, takže já mám teda všechno zničený, co ty? Zblížím se k tomu. Jo, a můžu ti sebrat nějaký věci? Asi hej. Fuck! Mám tvoji hlavu. Pohodě, ber si to. Můžeš si jíst. Mám šíp, jo! Ašek, já nemám luk. já mám, no. Počkej. Dobré, ještě... Sakra, toho to mě... Aaaa! Sakra. Dobrý. Šlo to za mnou? Něče po mně strýla. Já ne. Tamhle. To je neviditelnej. Možná vidím. Počkej, já schodím. Ježlo. Dobrý. Tak, znič to. Že ty máš ten sword, který má prostě attack damage 50. Prostě já nevím, jak to mám dát. Nevím. Asi to bude, počkej. Tak jasně, já se pohážem tyto srandy, co potřebujem. Toto potřebujem. Toto budeš potřebovat ty. Pozabít je to všechno. Počkej, pozrám, co budem potřebovat. Toto budeš jisto potřebovat. Hajzl. Díky, no. Toto zjistíme, co bude. Máme tu nějaký crafting? Hodil by se mi. No zatím není tady, no. Já zjistím, co robí snickerska. Moru. Hele, vůbec nevím. Já už vím. Co dělá? Dala mi pár takých dobrých věcí. A to? A iba spí, začal boost. Jako já tu snickersku nemůžu sníst, takže já nevím. Jestli máme každý jinou snickersku? A je to možné, já jsem mal tu zelenou, ta mi něco dala. A ta druhá, iba to kýba, jaký máš hunger, ale jinak ta druhá snickerska nerobí nič. To jsme zkoušat ještě. To vidíš to, ale my máme hard dobrý. No,
No, já myslím, že tím pádem můžeme si asi dát battle, protože přece jenom už jsme rozbili úplně totálně všechno. No jo. Takže, jo, já si dám na sebe tohleto, nemám vůbec nic. Ty máš titány, máš těch věcí na sebe, to je na prd. No, pomé. Jaj, to je asi to jednoznačný lidi, kdo zase vyhraje. Nevím, možná, že mě úplně odpančuješ někam dopreč. No, pochybu. No, jako při této mapě určitě. No to ano, to je pravda. Ale pochybuji o tom tak trošičku, no ale uvidíme. No pojďme, už mám věci na sebe normálně. No, uvidíme, no. Hele, já jsem ready, co ty? No pojď mi. Tak jo, dal jsem si na sebe tohle. No a jdeme to. 3, 2, 1, teď! Sakra, ani jeden jsme se asi netrefili. Aha, super, já vůbec si se vidím. Kámo, já se nemůžu ani hnout. Ježíš, to je fakt, a nevidíš nic? Vůbec nic. Tak to je samotné. Já vůbec totálně nic jsem neviděl, co to bylo. A já jsem tě zabil s něčím úplně jiným. Ježiši. Já jakým stykem si mě zabil, co? Pozor, toto. To si děláš ze mě, ale kde si kolik to má? To má 3 attack damage, jau. Ale ano, co nechtěl. Moc to nemalo, ale tak. No hej, tak dáme druhý kolo. No dobré, tak pojď. Nějaký bez těch. Ne! Dobrý, no tak dám 3, 2, 1, dám to mat. Pojď. Nejvíc vtipné je to na tom to, že... Au. Au. Jo, a já už nemám to. Ne! Já už nemám, kámo, to. Nemám žádnej, no. Dneska mě to náramně baví. No, koukám, no, ty hajzlat. Au. Jo! Ano. Jo, Simon byl zabit, takže jsem vyhrál, díky. Nemyslím si. Já jsem čekal nějaký odpor. Ne. Poslal mi pol hápečka, to je pravda. Počkej, cože, ty tam seš? Ano. Aha, no. Tak to běž do killu, no. Pojde. Tak ne, tak to nedám, no. Ale já jsem čekal, že to prežijem. Počkej, stůj. Stůj tam! Tak dobré. Počkej. Já chci skočit na tebe a dát ti final hit. No pojď. Dobře, tak to se mi asi nepodaří. bože jo, bože škoda. Je to velká škoda, no. No nevadí lidi, já myslím, že pro dnešní videjku to bude asi stačit, že velká škoda je to, že nám teda z toho moc jako těch věcí nepadalo, ale abyste věděli, já si dám Game Mode 1, abyste to fakt viděli, že fakt těch speciálních věcí je tady dost. Čučte na to, mám tady fakt hodně věcí, jako třeba například na ten hammer. To prostě co to je? A Arazhul hammer, jo. Tady máš potom ten sword, co jsi měl ty, aj. Pak je tady takovejhle swordník, který problikává, jo. Proč mám pocit, že jsem dostal nejlepší sword? No, tak nějak asi jo, a pak takovouhle Lidl vodu, jo. Co to robí? Hoď mi to. Schválně, vem si Lidl vodu a ukaž, co to dělá. Co to dělá? To má všetky efekty na 8 minut. A ještě máš asi máš ještě 4 soloty normálně hápečok. Počkej, tak já se to schválně taky zkusím, jo. Ou. Jo, tak Lidl voda je daleko lepší, než jsem si myslel, dobré všetky, no. Všetky konkurenčné firmy se můžou zahrabať. No lidi, já myslím, že tohoto rozhodně si zaslouží like, určitě. Z Lidl vodou je to zaujímavé, že? Pravdě. Jak není to platené sponzorstvo, najdej, mohlo by být, Lidl. Já, díky. No a ještě počkej, já si jenom hodím Game Mode 1, ještě koukneme se na ty další věci. Tady máme teda tu green snickersku, černou snickersku a nějaký speciální meč, vtf. Čuž na to kaktusovej. Použij ho, pojď na mě, pojď. Nic nespravil, ale to robí aj ten efekt. Jo, jenom efekt, jasně, počkej, snickerska dělá něco? Aha, černá snickerska mě zabije. To byla topka, keby si to až před fightom. Já nevím, jestli to jako dělání jako rasismus, nebo takovýho, ale... Já fakt jako nevím, no ok, já myslím, že tohle bude šlo všechno, doufám, že se vám tady klíbilo a my se uvidíme ještě u nějakých dalších lahky bloků. Mějte se, čus! Bye bye!